V samém centru historické části Litomyšle, uprostřed Smetanova náměstí, stojí budova staré radnice. Po desetiletí zde sídlí městská knihovna. Na začátku prázdnin došlo ke změně na postu ředitelky. Předchozí dlouholetou ředitelku Janu Kroulíkovou vystřídala Iva Pekníková. Když jsem nastoupila, tak tady bylo 65 tisíc knih, což je na velikost této knihovny hodně naddimenzované. Čtenáři si určitě pamatují, že tady si mnohí stěžovali, že se báli sáhnout do regálu, aby to na ně nevypadlo. Takže my jsme teď v srpnu měli zavříno, všichni nám přáli krásnou dovolenou, ale my jsme neměli dovolenou. Vyřadili jsme 8 tisíc knih, postupně na tom budeme pracovat. Samozřejmě přicházejí novinky a to, co se už delší dobu nepůjčuje, zase se vyřazuje a jde dál. Takže to bylo to, co jsme dělali v srpnu, když jsme měli zavřeno. Takže moje vize je v první fázi tu knihovnu trošku jinak uspořádat, tak jakoby uhladit, protože si myslím, že knihovna by mělo být světlé místo, místo, kde je prostor, kde se člověk může nadechnout, aby měl právě možnost se věnovat těm knížkám. Iva Pekníková nastoupila do funkce v době, kdy vedení města přehodnotilo předchozí záměr přestěhovat celou knihovnu jinam. Nyní se nově uvažuje spíše o rekonstrukci rozsáhlých půdních prostor přímo nad stávající knihovnou. Jenže se neví, co s tisíci svazky nejstaršího knižního fondu, který je tam uložen. Knihovna pro ně nemá využití a tak už i minulá ředitelka Kroulíková přišla v roce 2017 se záměrem nabízet tyto knihy Národní knihovně v Praze a jiným institucím. Můj sen je, že nahoře jsou obrovské půdní prostory, jsou dvouúrovňové, takže tam bych ráda, moc ráda jednou v budoucnu přesunula dětské oddělení s tím, že by mělo dostatek místa a pak oddělení pro starší děti, pro náctileté, pro teenagery. Viděla jsem v Třinci úžasný prostor právě pro tuhletu věkovou kategorii, kterému říkali válírna, mě to nadchlo, protože tam byly regály s knihami, které oslovují tuto generaci a zároveň tam měli různé menší stolky, gaučíky a ty děti to tam bavilo, hrály tam různé hry, byla tam skvělá atmosféra. A vím, že ti následky si tady u nás stěžují, že tady ten prostor není. Vedle je překrásný prostor, kde se před 2 nebo 3 lety dělala noc literatury a to je můj sen, že by tam byl překrásný přednáškový sál, který by byl dvojnásobný k tomu, co máme tady dole. Bylo by tam i lepší ovzduší. No a tady ty prostory, kde jsme, tady jsou všude příčky, jenom dřevotřískové. A vlastně celý ten prostor, kde je teďka dospělé oddělení, dětské oddělení a sklady, to by bylo úžasné oddělení pro dospělé se čtecími kouty. Do nějakého odlehlejšího kouta by se přesunula i studovna, ale zároveň by byla propojená s tím oddělením pro dospělé. Bylo by to příjemnější pro všechny, i pro pracovníky, i pro čtenáře. Rekonstrukce a rozšíření městské knihovny v Litomyšli by si vynutila nemalé investice z městské pokladny. Nejen proto, že v objektu není ani výtah. Ředitelka Pekníková chce ale apelovat na vedení města a zastupitele, aby se alespoň s dílčími úpravami začalo už příští rok. Konají se další kroky. My jsme se s panem starostou rozhodli, že to nepůjde najednou, pokud se nevypíše nějaký velký grant třeba z Evropské unie. Takže chceme do toho jít společně samozřejmě s městem, bez toho to nejde a postupně začít realizovat ty opravy.